Zdravím všechny, co sledujete můj kanál Grillujeme, Udíme, Vaříme. Vítám vás u dalšího videa. Zítra chci dělat směs z vepřového bůčku a zeleniny a proto už dnes maso naložím, aby se do zítřka pěkně rozleželo. Budu dělat jenom jednu porci a tak tady mám takovýhle libovější kousek, který váží 250 gramů. Začnu tím, že bůček nakrájím. V půlce ho překrojím. Teď na slabší plátky. Nakrájený maso dám z prkýnka do misky. Opepřím. V mlýnku mám čtyřbarevný pepř a vůbec ním nebudu šetřit. Osolím. Nasypu trochu mletého zázvoru. Zakápnu trošku slunečnicového oleje. Přidám chili omáčku. Dejte si ji tolik, jak to chcete mít hodně ostrý. A nakonec hojsin omáčku. Jednu lžičku. A ještě jednu. Je malá. Teď všechno pořádně promíchám. Bůček je naložený, tak ho nechám v lednici odležet. Takže dneska už se s váma rozloučím a pokračovat budu zítra. Uběhlo 22 hodin a jak vidíte, už tady mám připravenou zeleninu, maso a všechno, co budu potřebovat. Ještě než začnu krájet, tak si podpálím grill. Směs budu dělat ve woku, který dám do tady toho keramického junioru. Je tam hodně vysoká teplota, a tak to bude perfektně. Zapálím dva podpalovače, který jsem strčil mezi uhlí. Nahoru dám stojan tepelného štítu, grill zavřu, vršek i spodek otevřu naplno, ať se uhlí rozhoří. Teď už se pustím do krájení. Papriku na nudličky, cibuli a pohorek na půl kolečka a česnek na drobno. Všechno mám připravený, tak se můžu jít podívat, jak to vypadá u grilu. Tady už to krásně praská a teploměr ukazuje 300 stupňů. Na stojan položím wok, dám do něj trochu slunečnicového oleje a chvilku počkám. Na rozpálený olej dám naložený bůček. Rozrovnám ho po celém dnu a nechám z prutka ze všech stran zatáhnout. Je potřeba to každou chvilku zamíchat a prohodit. Maso už má krásně zlatavou barvu. Přidám k němu dva stroužky nadrobno nakrájeného česneku. Zamíchám a nechám minutu rozvonět. Po chvilce přidám 50 gramů cibule a 100 gramů paprik. Půlka zelená a půlka žlutá. Zase budu každou chvilku míchat a prohazovat a nechám to dělat.
Uběhly asi 4 minuty a cibule s paprikou už jsou měkký. Naleju asi jednu polívkovou lžíci tmavé sojové omáčky. To samé množství ústřicové omáčky. Všechno pořádně zamítám. Teď sem dám 70 gramů nakrájeného pórku. Zase to budu míchat a prohazovat. Na závěr tam naleju trochu vody, do které jsem rozmíchal malinko škrobu. Budu míchat a počkám, až to zhoustne a udělá sos. Nalil jsem tam ještě trochu vody, aby to nebylo tak hustý. Takhle je to akorát, můžu servírovat. Grill zavřu. Zavřu i vršek, ať uhlí vyhasne. Část směsi přendám na talíř, kde už mám uvařenou rýži. Blížíme se do finále. Ještě vám chci říct, že toho škrobu do ty vody dejte malinko, já jsem dal jednu polívkovou lžíci a i tak to bylo moc a musel jsem to ještě naředit vodou. Na rýži dám nadrobno nakrájený pórek. Na směs chili papričku. Takhle vypadá první porce. Teď už tady je opravdu konec videa. Takže vám děkuju za sledování. Pokud se líbilo, lajkujte, sdílejte, napište mě do komentářů, jaké směsi na asijský způsob nebo vůbec jaké směsi děláte vy. Mějte se hezky a budu se na vás těšit u dalšího dílu. Tak ahoj.